Prima uvádí Podivuhodná věda. Daň za hojnost. Podívejte se, obyčejná americká rodina si vyjela na piknik. Jenomže výlet se nezdařil. Máma, která rozhodně nemá postavu jako malenka, uvízla mezi sedadly auta. A co řeknete na tohoto milého tlouštíka? Za uměleckou stránku bychom mu mohli dát jedničku, ale za jeho vzhled sotva čtyřku. Stejně jako tomuto diskotanečníkovi. I on má pár kilo navíc. A tyhle návštěvnice fitness centra asi taky sotva můžeme označit za štíhlé. Zdá se vám, že celý svět stloustl a jenom my Rusové jsme jako dřív hubení a fyzicky zdatní? Podívejte se na tohle. Takhle vypadají naše ruské a rozhodně ne hubené krasavice. A co tahle malenka? Je hned vidět, že umění podléhají všechny váhové kategorie. Opa, Gangnam Style! Naši ruští bohatíři, soudě podle těchto záběrů, také netrpí nedostatkem chuti k jídlu. Je to neuvěřitelné, ale za posledních 30 let se počet tlouštíků, jen si to představte, zvýšil o 2 miliardy. To je přibližně třetina celé planety. Dlouhou dobu se myslelo, že nejtlustším národem jsou Američané, teď už to tak není. Dnes se problém nadváhy týká každého. Ale největší potíže s tím mají, a teď budete překvapeni, v Mexiku. Zemi, která ještě včera fascinovala svět svými ohnivými tanci, žhavými zpěváky v sombrérech, vášnivými brunety a brunetami, dnes zachvátila opravdová epidemie obezity. Téměř třetina obyvatelstva Mexika ztratila své svůdné tvary a změnila se na skutečné tlouštíky trpící dýchavičností, jejich špas by se sotva vešel do obruče. Podívejte se sami. Tlustá ženská. Mexičané kynou jako kvasnice. Ne proto, že by začali méně tančit. Hlavní vinu na tom mají americké fast foody. Ještě před nějakými 5-10 lety se běžný Mexičan stravoval hlavně tradičním jídlem. Pro jejich přípravu používali starostlivé hospodyňky přírodní suroviny. Zeleninu, čerstvé maso a dary moře. A dnes? Mexičané, stejně jako zbytek světa, přesedlali na hamburgery, hranolky a sycené nápoje. A to je přímá cesta k obezitě a rychlé smrti. Přírodní ingredience tam nenajdete, za to chemikálií je tam až moc. Jen se podívejte. Tento materiál vyšel v jednom z vydání amerických zpráv a vyvolal velký rozruch. A to všechno proto, že hrdinou toho vydání se stal John Ketcher, který při procházení starých věcí objevil v kapse pláště hamburger koupený, a teď se podržte, před 14 lety. Paradoxně za všechny ty roky se hamburger vůbec nezměnil. Dodnes vypadá, jako by ho zrovna teď připravili. Nejsou na něm žádné známky plísně ani hniloby. Snímky neplesnivějícího amerického sneku nejde nazvat jinak než jako šokující. Ale z těchto záběrů vám možná dojde i řeč. Vždyť jídlo z fast foodů se skoro nemění ani pod působením kyseliny sírové. Znamená to tedy, že je pro nás jídlo z fast foodů nebezpečné? Nicméně celý svět se jim i nadále živí. Proč? Protože mnozí se už nedokážou zbavit smrtelně nebezpečné závislosti. Vždyť z mnoha z nás tohle jídlo udělalo jídelní narkomany. Otroky fast foodu z nás dělají potravinářská aditiva, dochucovadla a zvýrazňovače chuti. Ve skutečnosti jde o opravdové drogy, které vyvolávají návyk a závislost. Nicméně majitele restaurací rychlého občerstvení to vůbec netrápí. Hlavní je, že zákazník jí a platí a platí a jí. Je potřeba pochopit, že je nepoužívají jenom tak. Jde o to, že to, co se vyrábí pod názvem potravinářská dochucovadla, je vlastně hlavně jeden velký trik.
Jaký? Jsou to konzervanty, které ve skutečnosti zastavují nebo zpomalují proces oxidace potravin. Musíme si uvědomit, že pokud se v současné době pokusíme prodat potraviny bez potravinářských přídavných látek, tak se brzy zkazí a jednoduše nebudeme mít čas ji prodat ještě v čerstvém stavu. Podívejte se na tento podnik, schovaný před zraky lidí v hlubokém italském vnitrozemí. Takových závodů je na světě jen několik, ale jejich výrobky najdete téměř v každé kuchyni na naší planetě. Čím to tedy krmí svět? Chutěmi a vůněmi. Tady na těch výrobních linkách vyrábějí aromatizátory a dochucovací aditiva. Tisícina gramů takové látky zvládne to, že i vojenská onuce bude vonět buď jako mléko nebo čokoláda. Zisky takových závodů se počítají v 10 místních číslech, protože jejich výrobky používají všichni výrobci na světě. Je tu ale jeden kámen úrazu. Problém je v tom, že spousta těchto konzervantů jsou vlastně soli těžkých kovů. A ty mají jednu zvláštnost. Vysoce se vážou na hyalinní chrupavky v organismu. Přesněji řečeno, způsobují vznik osteochondrózy, kterou trpí větší část obyvatelstva. A druhá specifičnost spočívá v tom, že tyto konzervátory a všechna další potravinářská aditiva se bohužel nevyhnutelně vměšují do pentózofosfátového cyklu. Za jeden z hlavních důvodů obezity odborníci označují nejen fast food, ale i sladké, sycené nápoje. Na první pohled je to chutný a neškodný nápoj, ale pojďme se podívat, z čeho se ta limonáda skládá. Nemá v sobě vitamíny, bílkoviny ani tuky. Za to je tam spousta sacharidů a díky nim jsou tyto nápoje velmi kalorické. V jedné běžné sklenici je asi 150 kalorií, to znamená téměř 10 lžiček cukru. No a představte si, že jestli za den vypijete litrovou láhev syceného nápoje, tak se vám do žaludku dostane polovina denní dávky. A když k tomu přidáte i jen jeden tučný hamburger, získáte skoro smrtící koktejl z cholesterolu a cukru. A to je ona, přímá a rychlá cesta k obezitě. Právě touto cestou se ubírají obtloustlí Američané a obyvatelé Mexika, kteří už je předhonili. Podle statistiky jsou to právě oni, kteří vedou ve spotřebě sycených nápojů. V Mexiku se jich vypije opravdu hodně, za rok asi 170 litrů na osobu. Takže jestli se nechcete tvary a rozměry podobat nákladňáku, tak nepijte sycené nápoje a spolu s nimi vyhoďte do koše všechny sladké šťávy. Dietologové jsou přesvědčeni, že nemají žádný přínos, za to cukru v nich může být i víc než v sycených nápojích. Takže nejlepší nápoj pro vaše zdraví je čistá voda. Biologicky aktivní voda, která je prvorozená, tedy pokud použijeme slova Ibn Sina, tedy voda, která tryská v pramenek ze země, která si to míří na povrch a tak dále, tak tu lékaři znali a zkoumali ji už před tisíci lety. My máme seznam Petra Velikého, který zahrnuje 12 ruských pramenů, které pomáhají člověku překonat nemoci a jsou považovány za zdravou vodu. Statistika je bohužel krutá a riskujeme, že už brzy doženeme a předeženeme tloustnoucí Američany a Mexičany. Ruští lidé, kteří se vždy vyznačovali stepilostí a štíhlostí, teď připomínají spíš beztvaré pytle od brambor. Podívejte se na tyto ruské krasavice k nakousnutí. Odborníci říkají, že problém našich rychle tloustnoucích spoluobčanů je ve špatném stravování. Jíme příliš mnoho škodlivého jídla a vůbec nesportujeme. Mít pevné tělo a žít zdravým způsobem života není dnes až tak moderní. Naši lidé s velkým nadšením leží na pohovkách s chipsy nebo kuřecími křidelky v kyblíku.
ale vždyť ještě před 20-30 lety se taková neúcta k vlastnímu tělu považovala za ostudu. A každý sovětský člověk začínal svoje ráno svěží rozcvičkou. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Přidejte, přidejte do toho. Žít zdravým způsobem života a mít zdravé, pevné tělo bylo pro sovětského člověka přirozené. Podívejte se, jak sovětští lidé plnili normy PPO. PPO, to jsou tři písmena, která zná každý dospělý člověk v naší zemi. Šlo o program zvaný Připraven k práci a obraně, který stanovoval základy tělesné výchovy v sovětském vzdělání. Stanovoval program a normy a byl vytvořen k utužení zdraví a zvýšení tvůrčí a pracovní aktivity sovětských lidí. Slogan rychleji, výše, silněji nebyla jen prázdná slova. Každý se snažil sportovat a navíc byli sovětští obyvatelé hrdí na takovéto odznaky. Vždyť, abyste získali vyznamenání, museli jste splnit nelehké úkoly. Například uběhnout 100 metrů na čas, udělat kliky, skočit z výšky do vody a dokonce i hodit granátem. A ještě byly v módě závody pro zábavu, kterých se účastnili celé rodiny a soutěže pracovních a pionýrských kolektivů. Vedení sportovního způsobu života v Sovětském svazu se ctilo. Ale s rozpadem svazu se od této praktiky upustilo jako od přežitku minulosti. Sportovní hřiště osiřela a naši lidé začali tloustnout. A nejenom proto, že přestali sportovat, do země vtrhlo nekvalitní jídlo ze zahraničí. Už se nestály fronty na stadion, ale do právě otevřených fast foodů, a dá se to pochopit, sovětským lidem aktivně propagovali zahraniční jídlo. A ještě jeden symbol pěrestrojkového Ruska. Kuřecí stehna, lidově řečeno Bushovy nožky. Když se dostali na pulty, tak se stali oblíbenou potravinou ruských hospodyněk. Na rozdíl od kostnatých a namodralých sovětských slepic se americká stehínka zdála být opravdovou delikatesou. Nikdo si ale nedokázal představit, jakým chemickým koktejlem byla tahle kuřata nacpaná. Kofein, zakázaná antibiotika a dokonce i arzén. To je jenom částečný seznam ingrediencí, které v téhle potravinové bombě byly. Při nadbytečné konzumaci rychlého občerstvení, anebo naopak potravin, které sice neobsahují cukr, ale ve fast foodech široce rozšířené náhražky cukru, do sebe dostáváme xylitoly a podobné látky. A mimochodem, to není jediná chemikálie, která se používá. A co to jsou zvýrazňovače chuti? To jsou vlastně také různé druhy náhražek cukru. A právě tyto látky v těle způsobují nedostatek rychlých sacharidů. Před několika lety se u nás rozhodli vrátit k bývalým štíhlým tvarům a dokonce zavedli už hodně pozapomenuté normy PPO. K práci a obraně se připravovali všichni od žáků a důchodců po poslance a hvězdy showbiznisu. Pravda ale je, že návrat norem PPO nevyvolal u našich lidí zrovna nadšení. Odborníci poznamenávají, že je to proto, že před ranní rozcvičkou a tělocvikem dáváme často přednost sezení s pivem u televize. Ale i kdybychom se místo pivních lahví rozhodli zvedat činky, tak by se takový počin ukázal jako velmi drahý. Vždyť v naší zemi téměř nezůstaly žádné bezplatné oddíly. A ceny permanentek do tělocvičen jsou někdy až absurdní. Takže mít sportovní a pevné tělo v současném světě není vůbec levné. A navíc v rádiu a v televizi už neexistuje žádná propagace zdravého životního stylu. A právě proto dnes naši spoluobčané vypadají jako předspaní radci, kteří nejsou očividně připraveni ani na práci, ani na obranu. Bez ohledu na rozšiřující se pasy a trojité brady dáváme jako kdysi přednost rychlému občerstvení západního typu před normální domácí večeří. Steakhousy, bufety, kde podávají 20 druhů hamburgerů, to je současná jídelní móda, zvláště mezi mládeží. Ulívat se z vyučování je pro mládež daleko veselější, když u toho jí housku s karbanátkem a zapíjejí ji sladkou limonádou. Samozřejmě, že tučným hřeší i dospělí a rádi pojídají stovky tisíc kalorií.
Pamatujete si ale na dobu, kdy jsme k obědu jako první jedli polévku, potom hlavní jídlo, desert a kompot? A co kompot? Kompot. Pro sovětského člověka nebylo jídlo jenom příjmem potravy, ale opravdovým svátkem. Vydatný boršť, vareniky, pilav, aspik, kompoty, jahodové žele. Jídlo si lidé užívali. V Sovětském svazu byla vysoká kultura jídla. Lidé se nechtějí starat a sami si vařit. Vždyť i vaření je určitý typ duševního procesu. Berou si raději už hotové jídlo, které skoro ani nevaří lidé, protože je to často celé založené na automatizaci. Lidé si jídlo jenom ohřívají, dávají ho do trouby nebo mikrovlnky a pohodlně sní. To je všechno. A celá ta automatizace, tento běžící pás byl vymyšlen tak, aby lidi levně a rychle nakrmil. Tyhle řetězce se na tom samozřejmě obohacují. Rychlá jídla za pochodu samozřejmě existovala i pro sovětské občany, ale nebyly tu tehdy žádné kiosky s gyrosem a párky v těstíčku, proto i rychlé občerstvení bylo inteligentní. V naší zemi se dnes snaží toto inteligentní rychlé občerstvení vrátit. Proto jsou v poslední době tak populární takovéto jídelny v sovětském stylu. Je možné se tam chutně a levně naobědvat, úplně jako v 70. letech. Chodí sem všichni, kdo byli hrdí na sovětské veřejné stravování. Nicméně i bez ohledu na to dál tloustneme. Ale pokud se my snažíme upravit si jídelníček a začínáme chodit do tělocvičny, tak Američané se rozhodli jít jinou cestou. Tedy nekřísit kulturu správného stravování, ale propagovat obezitu. Ano, nepřeslechli jste se, v posledních letech běží ve Spojených státech celý program, který propaguje to, že normální je být tlustý. Podívejte se sami. Toto jsou úryvky ze sociální reklamy, kterou vysílají v americké televizi. Být tlustý je normální, to doslova křičí tyto záběry. A taková demonstrace módy dnes na západě probíhá. Podívejte se na molo. Nejenom, že tam není žádná štíhlá žena, ale dokonce ani modelka střední postavy. Jsou tu jenom velikosti plus. Jenomže jedna věc je zdravá plnoštíhlost, to je specifičnost organismu, ale druhá je oslavování vlastní nezvladatelné chuti k jídlu. A tady je současná stylová ikona Kim Kardashianová. Ta nejenom, že neschovává svoje víc jak bujné tvary, ale chlubí se každým faldíkem a celulitídou. A každou vhodnou chvíli je vystavuje. Tuto tanečnici si budoucí členové poroty budou určitě dlouho pamatovat. Myslíte si, že tu jde o umění? Nebo o oslavování vlastní nezvladatelné chuti k jídlu a tuku, který jí visí na bocích? Fast food, to je jenom další mechanismus zmenšení obyvatelstva. Prostě vede ke snížení počtu obyvatel. Obézní organismus není schopen života. V přírodě přežívají čilí, výrazní, takoví stepilí jedinci. A tlustou husu okamžitě uloví šelma. Podívejte se na přírodu. Když tam uvidíte tlusté zvíře, tak nemá žádnou funkci. Má omezený počet potomků a stává se kořistí různých druhů predátorů. Problém s obezitou je na západě tak akutní, že se tam objevily i specializované pohřební služby pro velmi obézní klienty. Tam dělají na objednávku takovéto nestandardní rakve pro všechny, kteří váží víc jak 150 kg. Nebudete tomu věřit, ale američtí pohřebáci vydělávají na podobných objednávkách obrovské peníze. Vždyť pravděpodobnost toho, že obézní člověk prožije dlouhý život, se prakticky rovná nule. A to znamená, že práce budou mít pohřební služby jako na kostele. Ve Spojených státech je dnes obezita jednou z hlavních příčin úmrtnosti obyvatelstva. Vždyť ona doslova člověka zabíjí zevnitř. Srdce se obaluje tlustou vrstvou tuku a jeho velikost se dvakrát zvětšuje.
Objevuje se dušnost, snižuje se práceschopnost a v žilách se tvoří krevní sraženiny. A nejhorší je, že tyto procesy jsou nevratné, dokonce i když člověk zhubne. Je to anomálie. V přírodě jde o anomálii. Takže lidstvo se teď žene do režimu anomálií. Z lidstva se stává tlustá husa pro nějaké síly, které ho mohou sníst. Bez ohledu na to, že jsou Američané jedním z nejtlustších národů na světě, kde více jak 80 milionů lidí trpí obezitou, tak vlády všemožně podporují takovéto soutěže. Toto je šampionát v pojídání hamburgerů. Tady je standardní program soutěže. Za 10 minut je potřeba spolknout co nejvíc hamburgerů vyrobených z hovězích karbonátků osmažených na rostlinném oleji, soji, cibule, naložených okurek a hořčice. Světový rekord je zatím 44 hamburgerů. Jen si to představte. Za jednu takovou soutěž každý soutěžící sní téměř 12 000 kalorií. Není překvapením, že se podobné šampionáty neobejdou bez obětí. Žaludky odmítají trávit takové množství škodlivého jídla a soutěžící umírají jako mouchy přímo při soutěži. Dnešní Evropané se také nemohou pochlubit ideálními tvary. Před několika lety Evropu doslova zachvátila vlna správného stravování. Pod heslem Středomořskou stravou proti nezdravému jídlu o prospěchu mořských plodů a čerstvé zeleniny nepochybovali ani lenoši. Nicméně zůstalo jenom u řečí a jíst blahodárnou stravu Evropané stejně nezačali. Místo špenátu, mořských řas a v nejhorším případě bílých bavorských klobásek Evropané dál dávají jako dřív přednost hltání hotdogů, hranolek a chipsů s limonádami. I když americké fast foody teď vystřídala v Evropě bystra východního stylu, podle statistiky žijí nejtlustší Evropané ve Velké Británii. Vědci tam zašli už tak daleko, že záchranná služba kupuje speciální sanitky pro převoz obézních pacientů, kterých je čím dál tím víc. Do takových sanitek se vejdou dvakrát širší vozíky, na kterých je možné převážet objemné lady a gentlemany. A ještě je vybavují, a teď se nesmějte, navijáky a nafukovacími zvedacími vaky. A tady máte statisticky průměrné moderní Američany a Evropany. Nemusíme chodit daleko. Stačí se podívat na lidi, kteří se neustále živí takovou stravou, fast foodem. A jak se mění jejich zdraví. Má to vliv na jejich tloušťku, na metabolismus. A vůbec si myslím, že z tohoto jídla není žádný užitek. Nejde říct, že by to byl přímo jed, protože když to sníte, tak přežijete. Ale má vliv i na rozumové schopnosti člověka. A takhle vypadá běžný policista ve Spojených státech. Podívejte se, policisté by se nedokázali přitáhnout na hrazdě, nesedí jim ani neprůstřelné vesty. Při jejich pohyblivosti a obratnosti těmto strážcům pořádku uteče i bez nohy, tedy pokud on sám nebude trpět obezitou. Jak dokáže v případě nebezpečí pomoci taková nezrovna malá lady policistka, také není jasné. Není ani jasné, jak prošla testy fyzické zdatnosti. Odborníci jsou přesvědčeni, že příčinou americké epidemie obezity jsou prohřešky ve stravování. Spojené státy se staly zemí vyspělého fast foodu. Ale kdyby Američané místo brambor a housek jedli, řekněme, jako naši slovanští předkové, měli by zaručenou bohatýrskou sílu a stavbu těla. Mimochodem, ani našemu národu by neškodilo vrátit se k tradiční ruské kuchyni. Je prospěšná, vyvážená a od takových jídel by vám třetí brada rozhodně nevyrostla. Nevěříte? Podívejte se na fotky vašich pradědů a prababiček. Naši předkové, kteří jedli chléb a sůl, se rádi dobře najedli, ale jejich stoly se neprohýbaly rychlým občerstvením nýbrž prospěšnými potravinami. Pili jenom domácí mléko, jedli kaše, nakládanou zeleninu a ovoce. A když vařili masová jídla, tak jedině z čerstvého masa a žádných zámořských bušových nožiček. Vezměte si například šči.
Spousta cizinců si dodnes myslí, že je to jednoduchá zapražená polévka z kvašeného zelí. Šči je ale ve skutečnosti jídlo, které mělo víc jak 60 receptů. Ve staré Rusy je vařili s masem, rybami nebo houbami. Byly šči líné, bez masa, celodenní, zelené, z kopřiv. Ten seznam by neměl konce. A ruské pyrohy byly povinnou součástí jakéhokoliv svátečního oběda. Vyjmenovat všechny pyrohové náplně není jednoduše možné. Od zelí po ryby, od drůbežího po zaječí maso, od vnitřností po křepelčí vejce, od ořechů, hrachu, hub a divokých bylin, až po sladké a kyselé bobuloviny. Není to pyroh, nýbrž studnice blahodárných ingrediencí. Pyrohy pekly otevřené, polootevřené, zavřené, vysoké, několika vrstvé, pekly dokonce i zvláštní polévkové pyrohy. Náplň do nich dělali tekutou a po upečení sundali z chleba pokličku a vnitřek jedli lžící. Naši předkové hodně uznávali i studené předkrmy. Rybí kousky s křenem, losos s česnekem, štičí hlavy, vepřová pečeně se švestkami, solené kuřecí maso, tetřívci smažení s citrónem, zelí nakládané a kysané. To je jenom malý seznam jídel, která se připravovala ve staré Rusy. Měkké, chutné jídlo plné energie, které se v našem trávícím traktu udrží o hodně déle a uvolňují se z něho toxiny. Ty potom otravují náš organismus a vedou k obezitě. To všechno je špatné. Bez ohledu na to, že jde třeba o 4 chody. Lepší 8, ale takových, které jsou blahodárné a v umírněném množství, než 4, kterými se přejíte a stloustnete. Rozmanitost nápojů nebyla u našich předků taková, jakou máme teď. Zbytěň, kvas a mošty z různého ovoce mohli tak nejen uhasit žízeň, ale zlepšit si i zdraví. Naši předkové nepohrdli alkoholem, měli ale kulturu pití. Hlavní bylo nepřehánět to, ne víc než deci k obědu. Dokonce i dnešní dietologové nedoporučují dávat si víc než jednu skleničku. Ale jestli jsou vaše proporce zdaleka neideální, tak je lepší se tvrdého alkoholu vzdát, úplně je příliš kalorický. Například ve 100 ml vodky je 230 kalorií, ale pokud se bez alkoholu neobejdete, doporučujeme dát přednost suchému červenému vínu. Červené víno je zdravé. To se vědělo vždy. I staří Řekové zapíjeli svoje hostiny červeným vínem. Nepili ho před hostinou, ale po ní, protože v červeném víně je spousta blahodárných enzymů, flavonidů, antokianů, kumarinů a hodně dalších prospěšných látek, tříslovin, které posilují žilní stěny. V červeném víně je spousta prospěšného. Otázkou je jenom dávkování. Dietologové neustále opakují, že je možné jíst všechno, ale s mírou. Vždyť tuk ještě nikoho neudělal hezčím, a to nejenom proto, že nadbytek váhy způsobuje cukrovku a problémy se srdcem, ale také proto, že dáváte vzor svým dětem. Když se dítě dívá na neustále něco přežvikující mámu nebo otce, který nevydrží ani jeden den bez chipsů a piva, stane se také závislým na jídle. Habituace má i svůj další speciální vědecký termín a ten se jmenuje jojo efekt. Jeho mechanismus je přibližně následující. Jde o to, že tuky a sacharidy navázané na nenasycené mastné kyseliny prostupují přes hematoencefalickou bariéru 8x až 9x rychleji než jednoduché sacharidy v čisté podobě. No a náš mozek, když v něm kvůli stresu probíhají aktivní činnosti, tak se v něm probouzí povel chci doplnit energii. No a toto doplnění energie se přetvoří na povel chci něco sníst, a to nejenom něco běžného, ale něco moc dobrého. Obezita stojí každoročně život více jak 300 tisíc Američanů. Za epicentrum nadváhy se považuje stát Alabama. Tam trpí nadbytečnou hmotností každý třetí obyvatel. Ale i celkový obraz Spojených států je deprimující. Tato dívka se jmenuje Ashley Strugglesová, je jí 26 let a váží přes 300 kg. Ashley je morbidně obézní, to znamená, že její nadváha je o více jak 40% vyšší, než by měla být její normální váha.
Před 30 lety se taková smrtelně nebezpečná diagnóza skutečně stanovovala jen velmi zřídka. Na každý takový případ se nahlíželo jako na neobyčejnou odchylku. Mělo se za to, že lidský organismus nemůže vydržet takovou zátěž, která je potřeba, aby se v tak obrovském těle udržel život. Případ Ashley Strugglesové není nejděsivější. V Americe jsou lidé s ještě větší váhou, kteří převyšují průměrnou hmotnost o více jak 200 kilogramů. Takoví lidé jsou teď na celém světě. Jídlo třetího tisíciletí se stalo opravdovou metlou lidstva. Genetické modifikace, potravinářská chemie a konzervanty, které se začaly používat, aby zajistili lidstvu levné a dostupné jídlo, tento svůj úkol nejenom nezvládli, ale udělali jídlo nekvalitním, mutagenním a nebezpečným pro zdraví. Na konci 80. a začátku 90. let jsme se divili tomu, jak nádherná, blýskavá a čerstvá jablka se objevila na pultech i poté, co překonala desítky tisíc kilometrů v kontejnerech, nákladních prostorech a v dodávkách. I půl roku po sběru vypadala o hodně lépe než ta ruská. Když ale pěrestrojkové okouzlení opadlo, tak se vědci rozhodli přijít na tajemství nádherného vzhledu zámořského ovoce. V současné době už takový vzhled potravin vyvolává u zákazníků spíš podezření. A ne bezdůvodně. Jablka, která nejedí ani červy, salám, kterým pohrdají i toulavé kočky, nikdy se nekazící mléko nebo tyto nádherné a absolutně perfektní mrkve, cukety a rajčata jsou jako ze skla. Když už je potřeba dát zboží jeho vzhled, tak, jak už jsem říkal, existuje takzvaný neuromarketing. Vy si raději koupíte nablízkané, navoskované jablko, než nějaké naše, červavé, olezlé, tedy z našeho úhlu pohledu a na něj navázaných stimulů a chování. Takže si vyberete raději to pokryté voskem. A ten je pro organismus škodlivý a smýt ho je téměř nemožné. On se totiž do jablka vpije. Přírodní kvalitní potraviny jsou dnes dostupné jenom těm vyvoleným. Jsou hodně drahé a jejich výroba je omezená. Boháči dávají přednost křivým, ale přírodním mrkvím a červivým jablkům. Stává se už, že si bio supermarkety speciálně od dodavatelů objednávají ovoce a zeleninu s defektem. Nesymetrickou nebo křivou, prostě aby vyvolávala dojem, že je přírodní. Zboží se dělí na dvě kategorie. Na bio, což jsou výrobky zemědělství a potravinářství, které se vyrábí bez anebo s velmi malým množstvím syntetických pesticidů a syntetických minerálních hnojiv, regulátorů růstu a umělých potravinářských aditiv. A na obyčejné výrobky. Biopotraviny jsou přibližně o 20 až 30% dražší než ty obyčejné. Když jde dnes zákazník do supermarketu, tak si musí dávat velký pozor. Jinak jednoduše může narazit na nebezpečné potraviny. Tady je pár jednoduchých rad, jak po návštěvě obchodu neskončit v nemocnici. Vybírejte potraviny s označením norem GOST. Vyhýbejte se nepřirozeně velkému a rovnému ovoci a zelenině. Nekupujte ovoce a zeleninu s až moc zářivými barvami a tlustými listy. Ovoce a zelenina by měly vonět, i když jenom slabě. Ale jestli vaše jablíčka nebo citrony nijak nevoní, tak to znamená, že jsou ošetřené chemikáliemi. Chtějte od prodejce doklady, kde musí být napsáno, kde bylo to ovoce a zelenina vypěstované, kdy bylo sklizené a jak dlouho leží na pultu. Velmi pečlivě je potřeba přistupovat i k výběru delikates z masa a uzenin. Vždyť uvnitř balení by mohl být klidně jed. Naše ruské salámy a párky se vyrábějí technologií separátu masa, kdy se do velkého mixéru valí hlavy, kosti, držťky, střeva, zobáky a spáry a z toho všeho vznikne homogenní růžová hmota, ze které není možné poznat, z čeho je vyrobená. Přitom ta přijatelná barva a vůně této směsi nemá vůbec nic společného s čerstvostí a kvalitou, spíš s nejnovějšími pokroky v chemii, farmakologii a genovém inženýrství. Budete se divit, ale technologie genového inženýrství se dnes používají i při výrobě chleba. Dnes může i tato potravina vyvolávat závislost, zvlášť u dětí.
Říkáte si, jaké mohou být v chlebu chemikálie? Vždyť recept na tento výrobek je úplně jednoduchý. Mouka, suché droždí, sůl, cukr, voda a rostlinný olej. Nicméně, dnešním výrobcům se i sem podařilo dostat jedy. Výsledky výzkumu říkají, že 70% pečiva, které se dnes dostane na pulty obchodů, je geneticky modifikované. Místo přírodní mouky používají výrobci sojovou, místo droždí bramborové vločky. A proč se do chleba přidává guarová guma a kyselina askorbová, je zcela nepochopitelné. Není se pak čemu divit, že takový chléb nestvrdne celé měsíce. Ale jeho konzumace je sotva blahodárná. Z těch chlebů, které si dnes můžeme koupit v obchodě, je nebezpečných tak 80 až 90%. Chápejte, upéct chleba, to je velké umění. Dnes jsou všechna těsta kynutá. Ale když si teď povíme, jak se dnes získává a z čeho droždí je, o jeho složkách a živné půdě pro získání droždí, tak potom přestanete chléb navždy jíst. Lékaři bijí na poplach. Současné jídlo nám přestává dodávat energii a přidávat sílu. Po krátké době sytosti se téměř okamžitě objevuje hlad a dosyta najedený člověk se cítí slabý, unavený a musí plnými hrstmi jíst prášky, aby neměl těžký a bolavý žaludek. Proč se to tak děje? Protože jídlo je jiné. Jídlo se změnilo uvnitř. Dostala se do něj barviva, zahušťovadla, emulgátory a konzervanty. Všechna tato chemie není pro člověka bezpečná. Aromatizátory mění naši chuť, potravinářská aditiva otupují nebo naopak zvyšují pocit chladu a oba účinky ničí žaludek a také střeva člověka. Aromatizátory, které se používají, u nás vyvolávají takzvaný specifický hlad v našem organismu, jenom proto, abychom konzumovali. Začínají se vám zbíhat sliny a jste ochotní si koupit všechno, co chcete. Vyvolávají u vás umělý pocit hladu. Už při vůni chleba se vám aktivují žaludeční šťávy a v ústech se vám tím začnou tvořit enzymy pro rozmělnění toho jídla, abyste ho správně strávili, ale ve výsledku tím nic nezískáte. Hlavním úkolem je, aby u vás ten hlad vyvolal přání po těch potravinách sáhnout. Tohle je sídlo americké nadnárodní korporace Monsanto. Právě tady pěstují velké množství geneticky modifikovaných rostlin, kukuřici, soju a bavlnu. Moc lidí ale neví, že se Monsanto za podpory a na objednávku amerických tajných služeb zabývá výrobou širokého spektra armádních výrobků, od paliv a maziv pro americkou techniku až po chemické zbraně a bojové jedovaté látky. Vedení společnosti neskrývá, že mezi jejich objednávkami jsou také součásti probojové hlavice jaderné munice. Může se jedna a ta samá firma zabývat vývojem a výrobou bojových jedovatých látek, jaderných bomb a potravin, a to tak, aby jedna výroba neměla vliv na druhou? Jak ukazuje například Monsanto, tak ne, nemůže. Protože výrobky tohoto gigantu, tak široce rozšířené na trhu zemědělských výrobků, je možné klidně považovat za druh zbraně hromadného ničení. Mezinárodní agentura pro výzkum rakoviny publikovala šokující studii. Píše se v ní, že americký gigant Monsanto používá při výrobě svých hnojiv glyfosát, který vyvolává onkologická onemocnění. Výsledky výzkumu samozřejmě šokovaly světovou veřejnost. Danou látku objevili ve více než 700 různých potravinách, včetně chleba. Společnost Monsanto všechno popírá. Podle slov zástupců giganta GMO jsou jejich výrobky absolutně bezpečné. Nicméně toto tvrzení neprojde ani tou nejjednodušší prověrkou. Myslíte si, že nás se takové problémy netýkají? Že Monsanto je daleko? My máme dost vlastních výrobců. A v Rusku musí firmy, které dodávají na trh geneticky modifikované výrobky, označit je. A mají zákaz pěstování GMO. Ale odborníci si myslí, že radovat se je předčasné. V sousední zemi je geneticky modifikovanými kulturami osetá už více než polovina území. Ukrajina už několik let osévá svoji úrodnou zemi semeny Monsanta se změněným genetickým kódem.
Samozřejmě byly protesty. Byli tací, kteří se snažili nepustit GMO giganta na své území. Nicméně hlasy protestujících se ztratily mezi souhlasnými reakcemi krátkozrakých farmářů, kterým by proto, aby pochopili škodlivost zmutované zemědělské kultury, stačilo podívat se do zrcadla. A právě s tím mají naši ukrajinští sousedé neustále problém. Geneticky modifikované rostliny Monsanto mají jednu charakteristickou a hodně americkou vlastnost. Při opylování jiných druhů se neasimilují, zaměňují přirozený genetický kód v semenech svým vlastním. A to znamená, že GMO k nám klidně může přinést vítr od jihu. Proto si dávejte velký pozor, když vybíráte v obchodech potraviny. Vždyť jen málo lidí ví, že právě Monsanto byla výrobcem takzvaného Agent Orange, chemického doplňku, který američtí vojáci za války rozptylovali nad oblastí Vietnamu. Tyto šokující záběry jsou děsivým svědectvím toho, k čemu vedlo použití Agenta Orange. Za 10 let po válce se ve Vietnamu narodil více jak 1 000 000 dětí s genetickou vadou. Základním prvkem látky je dioxin, který korporace Monsanto dnes používá v potravinářských aditivech. Když se dostane dioxin do organismu, vyvolává onkologická onemocnění dýchacích cest, různé problémy s játry a krví a potlačuje fungování imunitního systému. A navíc má vliv na průběh těhotenství a vede ke spontánním mutacím. Nevíme, co s námi, s lidmi budou dělat zítra. Jaké nám budou podsouvat chemické agenty, které budou buď zmenšovat porodnost, nebo nám celkově zkrátí délku života, nebo vyvolají návyk na různá chemická chuťová aditiva. Stávají se z nás rukojmí takových velkých firm, jako je Monsanto. Kdo tu firmu ale řídí? Ta samá šedá vláda, o které toho teď mnozí spoustu slyšeli a hovoří se o ní. Proto Monsanto stojí vysoko nad státními zájmy. Ani jedna ze světových vlád, včetně té americké, nemohou v současné době činnost Monsanta a podobných firem zastavit, protože jde o nadnárodní společnosti. Rusko naštěstí gigant Monsanto ještě neokupuje. Nicméně neměli bychom ztratit obezřetnost. Pamatujete si, nejvíc GMO je v uzeninách a masových polotovarech. Doslova prošpikované transgeny jsou palačinky, cukrovinky, perlivá voda, zmrzlina, zahuštěné mléko, chipsy, popcorn a kečupy. Takže si pozorně všímejte toho, co si dáváte do košíku. Nebo si přivodíte otravu či obezitu 3. stupně. A pokud jsou vaše tvary už teď daleko od ideálních a počet vašich brat jde do 10, tak si vezměte k srdci několik užitečných rad, abyste byli zase hubení. Dolů do pozice. Držte ji. Rozhodně to nebude rychlé, ale za to levné. Nemusíte si kupovat permanentku do fitness centra za astronomickou sumu, nemusíte si platit osobního trenéra. Je potřeba jenom chtít být hubený a zdravý. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2020.